Zdravím všechny natěšené kytaristy. Děkuji, že jste si našli čas a energii zkusit něco nového, a sice zrovna tento kurz. Já jsem přesvědčen, že tady objevíte spoustu nového, spoustu triků, spoustu nových skladeb. A rád bych vám taky ukázal, co všechno se s kytarou dá vůbec dělat. On je to vlastně takový malý orchestr. Vezměme si třeba Piráty z Karibiku, budete mít nějakou melodii. A k ní vás naučím přidat bas. Nebo akordy. Pojďme si zkusit třeba Jamesa Bonda. Na začátku v podstatě potřebujete znát jenom políčka na kytaře a akord e-moll. K políčkům na kytaře jsou potom určené takové orientační body, především v 5. a 7. políčku, že skladbičky budou třeba se pohybovat od té 1. do 10. polohy, tak abyste vždycky se mohli rychle zorientovat na hmatníku. A v tomto případě vám stačí 3. políčko, 11. to je až potom tady nahoře u lubu, 10. a 6. 7. Tam vidíte, že jste mezi tečkami. 6. políčko je přesně mezi těmi 2 tečkami. A změněný akord e-moll. Takový základní akord na kytaře. A tam v podstatě stačí pro začátek, abyste si zahráli svoji první melodii, tak tady stačí jenom pohybovat prstem do 1. a 2. políčka. Takže v notách potom na obrazovce uvidíte přesné schéma, kdy já začínám. Najdu si 7. políčko, 1. 6. strunu, to jsou obě E struny, ty krajní, 7. políčku s tečkou a začínám tam. Akord e-moll. A jenom přidávám prsty. Jenom akord a k němu přidávám prsty do políček. Prázdná struna, 1. políčko, 2. vrátím se na 1. Je trochu taková malá improvizace na Jamesa Bonda, kterou si můžete zahrát už od samého začátku. K akordu pak přidáváte prsty do jednotlivých políček, takže vlastně to už je ta melodická hra. Pojďme se teď společně podívat, jak používat všechny prsty.